Sochy jsou soší a památníky jsou běžnou součástí našeho života. Denně kolem nich chodíme a často jim příliš pozornosti nevěnujeme. A nás zajímalo, jaký je váš názor na plzeňské sochy, jsou soší a památníky. A samozřejmě přidáme i názor odborníků. S naší kamerou jsme se tentokrát vydali do Přeštic, které jsou na sochařskou výzdobu opravdu bohaté. K oblíbeným sochařským dílům tady určitě patří sousoší přeštických prasátek. Na některé si lidé spíše zvykli, některé ani po letech nepřijali, třeba právě kosmonauty ve stavu bez tíže. To je náš starosta a místostarosta za komunistů, že jo, jdou z hospody. Když tohle to guvare faremek nemůže být, ty jsou ještě naživu. Sochy se dělají, když je posmrtně někdo. Prosím vás, o tom už bylo tolika řečí, když se to sem postavilo, jo. Že už je zbytečný o tom mluvit. Jak se vám to líbí? Ale už jsme si na to zvykli. Zvyknul jsem si na to za tu dobu, co tady bydlím už. No ty kosmonauti tím říkají úplně jináč teda. Povídejte. No tím říkají opilcí, nebo jak přesně, já nevím, no. Jak se vám líbí? No moc ne, abych pravdu řekl. No. Já myslím, že je to výborný. Že to stojí za to, když se to město tomu věnuje a dá sem trochu kultury. Kosmonauti jsou docela zvláštní v tom parku. A jinak prasata se prostě patří jako socha. Prasátka přeštický, no tak to je klasika, že jo? Kterou jsi říkala, tady socha taky. A kosmonauti, to je taková prostě totalitní ještě vzpomínka. Nejvíce diskutuji o těch prasátkách. Já si myslím, že to jsou hezký prasátka, že jsou i jako kultivovaně spodobnění a jako strakatý plemeno přeštický, tak byl určitě nějaký pojem a na to se chvíli reaguje. Ty mi teda opravdu nevadí, protože si myslím, že jsou vyjádřením nějaké šikovnosti těch místních lidí a že jsou jako oblíbení třeba u dětí. Takže ty jsou v pořádku a necpou se do nějakého významného prostoru, oni tam tak jsou u té silnice, takže určitě to není žádná chyba. Že jo, velice diskutovaný je tamto sousočí těch dvou kosmonautů, kterýmu lidi nemohli přijít na chuť. Možná, že to je i tím prostředím, on tam tak stojí na takové zbytkové zelené ploše u rodinných domků a to si myslím, že mu jako hodně ublížilo. Samozřejmě vkus se mění, že jo, a vztah k těm pomníkům taky, protože většina těch pomníků tak má nějaký podtext, třeba politický, anebo samozřejmě dobového chápání. Něco lidi v určité době vnímají jako aktuální a k tomu se musí vyjádřit a musí se k tomu vyjádřit tím pomníkem. No a někdy jsou to sochy třeba se jenom tak pro radost a upřímně řečeno asi ty jsou nejlepší. Takže u některých těch pomníků to během času ten jeho náboj vnitřní vyčpí a ty další generace si v něm třeba najdou úplně něco jiného, co tam nebylo původně vloženo. Mezi kontroverzní umělecká díla patřily a stále patří kašny na náměstí Republiky v Plzni. Na ty si někteří lidé stále ještě nezvykli, mají tedy své velké příznivce, ale také velké odpůrce. Mně se nelíbí, proč to je starý náměstí. Kdyby tam bylo nový náměstí, nový baráky okolo, tak možná, že by to sedělo, ale takhle to nesedí. Tuto nový, co tam udělali na tom náměstí, to jako ne, teda. To je zvláštní dílo, který tam podle mě moc nepatří k tomu kostelu a k tím těch dlažbě. Mě spíše iritujou fontány kolem kostela, ale jinak bohužel jako nevím, neznám to tam moc. Ty se mi nelíbí vůbec. Proč? No prostě se mi nelíbí, jo, je to takový, nelahodí to mému oku. Já jsem přesvědčený, že se povedli. Jakožto autor vlastně řešení náměstí, tak jsem k tomu dával jakýsi podklady, jak by zhruba ty kašny měly vypadat, ale když potom byly navrženy, tak jsem byl překvapený a taky v první chvíli zaskočený. Protože ty kašny jsou tak jako jednoznačně monumentální. Já si myslím, že si se dá říct, že když se na ně díváme od domů, a oni se ukazují na pozadí kostela, tak tehdy vynikají jejich přednosti, protože oni jsou stejně monumentální jako ten kostel. Ten kostel není taky nějak zdobený příliš, jo? Je to monumentální forma a to zlato a ta tmavá barva tak s ním výborně souzní.
Ten pohled opačně na ty domy už takovej přesvědčivý úplně není a v tom bych viděl takový ten rozpor. Tyhle ty kašny, které tam jsou v takovémhle tomhle tvaru, to by muselo být udělané jaksi opravdu a nesmírně precizně, protože je to takový ten minimalismus. Takhle to na mě působí jako taková moduritová maketa natřená zlacenkou a může si říkat, kdo chce, co chce, to není o tom, jestli je to moderní nebo staré, ale z hlediska toho stylu to je nedotažený. Ono je hrozně důležitý, jak u lidí, u ovoce, ale taky u soch, aby měli čas dozrát. V každém případě jsou to objekty na exponovaném místě, kde se stýkají ty průsečíky historický, kulturní a časový. Bezesporu materiálově, rozměrově, architektonicky jsou to věci, které tam jsou. No a já pokud mi dá čas, tak vidíme, to je v pořádku. Lze tedy připustit i předpokládat, že ti, kteří jsou nyní odpůrci kašen, časem získají netolik kritický postoj, ba dokonce zařadí kašny mezi oblíbená místa v Plzni. Dobový vkus se mění a skutečně jen čas ukáže, jaká umělecká díla jsou zároveň moderní i nadčasová.